Takže se proto vás, pane ženichu, zda vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, velkou vnukovou. Ano. Rovněž vás nevěstu se ptám, zda vstupujete do manželství s přítomným ženichem Filipem de Clairvaux. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Prosím, abyste si upomínku na dnešní den a jako symbol vašeho manželství navzájem vyměnili snubní prsteny a dali první manželské kolíky.